další zlatá medaile zůstává v České republice díky Black Angels. Čekali jste takový úspěch před turnajem? S Prague Games už máme bronzovou, stříbrnou a tahle to krásně doplňuje a pozbírali jsme kompletní kolekci, takže úplně na to se nedá se nic říct. A jaký byl ten průběh turnaje pro vás? Měli jste někde na mále? Měli jsme hodně na mále, hráli jsme vyřazovací zápasy s Brnem, Bulldogs Brno a potrápili nás, šlo to do nájezdu a v podstatě stejným způsobem jsme rozhodovali jako tenhle ten zápas. A jak oslavíte tenhle úspěch? Bojím se, že mi zboří dům a tak nějak celou zahradu, no. Flair, best friends, all gathered by the defense of this match, yeah.